Udělejte prosím do Česka termální lázně. Zatím jsou Velké Losiny, Teplice a Karlovy Vary. Možná i Liberec z Babylonu. Ale já chci, aby to bylo po celé České republice. I po celém Slovensku, nejenom na západním Slovensku, i na východním Slovensku chci, aby byly termálky. V Maďarsku jsou všude termálky, tam je 1000 termálů, ale já chci, aby byly Československo, Maďarsko, termálky, všude. Protože někdo to zkusí zaplatit. No a tady my termálky moc nemáme. Tak vykopat Žídlo a prosím na to makat. Vykopat takhle, takto v Žídlo, termální v Žídlo, takhle hezky bubla pramen a ten pramen, bubla teplá voda ze země a hezky nás ohřeje. Takhle v bazéně výživka. Chci, aby byly i na celém Slovensku termálky, celém Maďarsku, každém městě Čecha, každém městě na Slovensku, každém městě Maďarsku termálky. Chci, aby to takhle bublalo všechno. A to je pro dnešek vše, co jsem vám řekl. Aby to všechno takhle bublalo ze země. Naschledanou.